Ahoj. Zdravím vás u dnešního videa. Dnes si povíme o případu z Austrálie. Ještě než začneme, poprosím vás, pokud vás baví má tvorba a chcete mě podpořit, zanechte like, komentář, sdílení, odběr kanálu. Moc vám všem děkuji. Kromě YouTube mě také najdete na Instagramu a Facebooku. Informace v popisku videa nebo v připnutém komentáři. Tak a teď už půjdeme na náš dnešní případ. Kylie Maria Antonia Maybury se narodila dne 24. října roku 1978. Byla australská školačka z Prestonu, městského předměstí Melbourne, v australském státě Victoria. Více než 30 let po její smrti, červnu 2016, Policie státu Victoria zatkla a obvinila muže z únosu, znásilnění a vraždy Kylie. Kylie žila se svou mladší sestrou Rebekou a jejich matkou Julií ve čtvrti Gregory Grove. Chodila do první třídy základní školy a byla zapsána na Kalisteniku. Počátek 80. let byl čašem cvičebního a fitness hnutí zaměřeného na malé dívky a dospělé ženy. V době činu jí bylo 26 minus 20 let. Co se stalo? Odpoledne, dne 6. listopadu roku 1984, šla Kylie do obchodu se smíšeným zbožím na Plenty Road, aby koupila sáček cukru, který koupila kolem 17 hodin 30 minut. Její matka si dávala šálek čaje, s kamarádkou z vedlejšího bytu. Když jim došel cukr, Kylie se nabídla, že půjde do obchodu za rohem a cukr koupí. Naposledy byla viděna, jak jde domů, nese cukr a vypadá, jako by se ztratila. Její matka a sousedka se jí vydali hledat kolem 18 hodin. V době, kdy se Kylie vracela domů, ji hledala její matka, když k ním přistoupila žena s tím, že viděla slečnu odjíždět v bílém voze Olden Kombi. Její tělo našel následujícího dne, kolem 12 hodin 45 minut, příkopu na Donald Street, elektrikář, hasičského sboru, Neil Rickwood. Kylie zemřela na udušení, při znásilnění a utrpěla těžká vnitřní zranění, včetně poranění pochvy. Pitva zjistila, že v jejím těle byl diazepam silné sedativum, což naznačuje, že byla omámená. Vražda Kylie byla významně medializována. Byla pohřbena ve Fafkner Krematorium and Memorial Park. Podezřelý byl její dědeček John Moss, který v roce 1985 spáchal sebe nežití. Podobně byl v případu podezřelý i její strýc, Mark Maybury, který v roce 1987 opět spáchal ve vězení se Benežití. Později se ukázalo, že je nevinný a je pohřben na stejném hřbitově jako Kajlí. V 90. letech policie zaměřila svou pozornost na Roberta Artura Selbyholova, který zavraždil melvernskou školačku Sherry Beasley. Krátce před vraždou Kajlí byl Artur vyslýchán policií, kvůli nepěknému chování k mladým ženám okolí Prestonu. Profilování DNA později prokázalo, že Artur není za její vraždu zodpovědný. Policie zahájila nové vyšetřování této vraždy mezi dalšími odloženými případy v roce 2014, poté co zájem médií o případ vedl k nahlášení mnoha podezřelých na policii. červnu roku 2016, byl 73-letý Gregory Keith Davies obviněn z uvěznění, znásilnění a vraždy Kylie, přičemž soudní slyšení k případu bylo naplánováno na květen roku 2017. Byl během původního vyšetřování vyslechnut policií dva dny po vraždě. V roce 1970 ubyl kladivem mladou ženu a policii řekl, že ji hodlal znásilnit. V době útoku na Kylie žil v okolí se svou matkou a řídil bílý vůz Holden Kombi, ale byl z vyšetřování vyřazen bez poskytnutí vzorku DNA, protože poskytl alibi. V době činu mu bylo 42 let. Údajně to bylo náhodné setkání. Žil v okolí a náhodou potkal Kylie, když se vracela domů s cukrem v tašce. Jeho alibi bylo, že byl v tento den na grilování a domů se vrátil svým bílým kombíkem, přibližně ve stejnou dobu, kdy Kylie odešla do obchodu, ale že noc strávil doma sám, protože jeho matka a sestra zůstaly u příbuzných. Na počátku svého života byl odsouzen za jiný sexuální trestný čin a podle jednoho z příbuzných Strávil několik let ve vězení za další sexuální trestné činy proti nedospělým. Po zveřejnění případu znásilnění a vraždy Kylie se několik nedospělých svěřilo svým rodičům, že je tento muž sexuálně napadl, ale obvinění proti němu byla stažena, protože státní zástupce navrhl, že by pro nedospělé bylo příliš těžké svědčit u soudu. Soudce v rámci soudního řízení odhalil, že v květnu roku 1968 byl Gregory podmínečně propuštěn za dobré chování. Měl trest za krádeže, podvody a vydírání. V únoru roku 1971 byl před nejvyšším soudem souzen pro obvinění z pokusu o vraždu. Dne 29. května roku 2017 přiznal vinu k jednomu obvinění z vraždy a jednomu ze znásilnění a požádal o zohlednění obvinění s věznění Kajlí. Následujícího dne byl vzat do vazby až do slyšení, které se uskutečnilo dne 21. září. Dne 23. července byl během pobytu ve vazbě napaden jiným vězněm a utrpěl vážné popáleniny horkou vodou. Dne 21. prosince roku 2017 byl soudcem Lexem Lasrim u nejvyššího soudu státu Victoria odsouzen k doživotnímu trestu odnětí svobody s nepropouštěcí lhůtou 28 let. Se započtením doby strávené ve vazbě bude mít Gregory nárok na podmínečné propuštění červnu roku 2044. Jelikož mu však v té době bude 101 let, Téměř jistě stráví zbytek života zavřený. Tak toto je ode mě pro dnešek už vše. Snad jste si užili poslech a dozvěděli jste se o případu, který jste neznali. Já vám děkuji za vaši pozornost a zhlédnutí. Loučím se s vámi a budu se na vás zase těšit u dalších příběhů.